a ta hodnotící komise doporučila v podstatě radě města Jihlavy výsledek toho výběrového řízení, kde vítězem toho výběrového řízení doporučila firmu GEMO AS. S tímto to šlo do rady a rada teda na svém včerejším zasedání v podstatě to výběrové řízení, řekl bych, vyhodnotila a vybrala zhotovitele pro stavbu hrádské multifunkční arény firmu GEMO AS. Ta celková cena, dobrý den. Ta celková cena té nabídky firmy GEMO je tak, jak jste dostanete teprve v našich materiálech, které jsme pro vás připravili, tak je 1 miliarda 908 milionů 998 tisíc 157 korun. V tuto chvíli počítáme s tím, že máme tuto částku, nebo budeme mít tuto částku krytou z několika zdrojů. Ty zdroje tam máte napsané, počítáme s 500 miliony dotací od kraje Vysočina, 300 miliony dotací od Národní sportovní agentury, 100 milionů můžeme použít revolvingový úvěr, 809 milionů je investiční úvěr města, který v tuto chvíli má město až do 900 milionů, teda schváleno, ale předpokládáme, že ho třeba použijeme i na nějaké jiné investice a 200 milionů jsou v tuto chvíli vlastní zdroje, to je nějaká rezerva, kterou město má. Takže tím je v podstatě ta cena, kterou bychom podepsali, pokud se nikdo neodvolá, tak by byla ta cena krytá. S tím, že ale my se samozřejmě budeme i nadále snažit získávat další prostředky z jiných zdrojů, než jsou vlastní zdroje města. To znamená, rádi bychom snížili ten podíl toho města, tak jak už jsme několikrát deklarovali. Pevně věříme, že ještě nějaké zdroje se nám podaří získat. Tím pádem by ta spoluúčast toho města mohla být nižší. S tím, že samozřejmě počítáme i s tím, že bude potřeba ještě zaplatit nějaké dodávky, ale i tady předpokládáme, že bychom mohli získat na to ty peníze někde jinde. Tak, takže to je asi to, řekl bych, to nejdůležitější a zásadní sdělení. Nevím, jestli mě chce kolega Beke doplnit. Pokud ne, tak možná, že už rovnou můžeme přejít vašim otázkám. Možná ještě teda bych mohl říct takový zásadní harmonogram, který teď bude následovat. To asi je také důležité. Takže v tuto chvíli, respektive včera, jsme odeslali výsledek výběrového řízení všem účastníkům výběrového řízení, takže ty jednotlivé firmy, těch pět subjektů, dostali výsledky včera, takže ví, jak dopadly teda oficiálně, kdo je vítězem a kdo teda neuspěl. Nyní bude následovat od dnešního dne 15 dnů, kdy se ty neúspěšné firmy, respektive ty neúspěšní účastníci toho výběrového řízení mohou odvolat. V podstatě my si úplně neumíme představit, na čem by se odvolávali, ale samozřejmě stát se to může. Takže pokud se neodvolají, tak předpokládáme, že někdy kolem 20. to je přibližně do 20. března, někdy kolem 22. 23. března bychom mohli podepsat smlouvu s firmou GEMO o té spolupráci, o tom, že se stanou zhotovitelem tohoto díla, této stavby. Samozřejmě ta smlouva potom musí ještě nabýt účinnosti, což je nějaký proces maximálně do 30 dnů, možná i dřív. A potom máme lhůtu 84 dnů na předání staveniště firmě. Takže když si tak nějak spočítáte, tu lhůtu nemusíme teda využít celou, ale máme ji jako město. Takže když si to nějak celkem spočítáte, tak někdy řekněme v červnu nebo na přelomu června, července si myslíme, že bychom, pokud nebudou žádné zásadní komplikace,
tak bychom vlastně mohli, nebo respektive firmo GEMO by mohlo začít s demolicí nejdříve stávajícího zimního stadionu, posléze na to navázat se stavbou. Co se týče harmonogramu, tak jich bylo v podmínkách výběrového řízení, je to co týče demolice i pak ty nové výstavby, je to 26 měsíců, to znamená, řekněme, kdyby jsme začali někde, řekněme třeba 1. července, tak by to vycházelo, že 1. září 2025 by měla být stavba dokončena. Pan Popelka chce něco? Já jenom doplním pana primátora o jednu důležitou věc. To hlasování, které včera probíhalo na radě města, tak bylo jednomyslné. To znamená, že vlastně tento postup, který zde byl představen, má 100% podporu současného vedení města. Dobře, děkuji. Pane primátore, počítáte s osobním setkáním s představiteli GEMA za účelem určité, řekněme, koordinace nebo další spolupráce? To znamená, přijedou vámi na jednání nebo budou nějaká vaše jednání ohledně další spolupráce? Čili ptám se na to, jestli bude osobní setkání. Určitě v tuto chvíli počítáme samozřejmě s tím, že musíme ta osobní setkání musíme okamžitě začít pracovat, firma GEMO se musí začít připravovat na to, aby mohla zahájit v co nejbližší době tu stavbu. Ono už nějaké samozřejmě kontakty proběhly při té ověřovací fázi, ale tam jsme se spíš zaměřili na to, jestli všechny ty podmínky, které byly v tom výběrovém řízení, jestli splnili. V tuto chvíli bychom jim měli předat kompletní veškeré materiály, které se stavbou souvisí a tak dále, a začít se bavit už o konkrétních věcech, které jsou s tou stavbou spojeny, respektive pokud se nikdo neodvolá, tak vlastně za nějakých 14 dní nebo za nějakých třeba 20 dní bychom měli podepsat smlouvu. Takže určitě ta jednání teďka budou velice intenzivní. A je možné odhadnout, kolik vznikne pracovních míst jako v souvislosti s výstavbou arény, čili pro kolik dělníků to bude práce? To asi nedovolím říct. Nedokážu teda odhadnout, já nevím, jestli někdo. Tak. Možná jenom, jak teď budu pokračovat ta jednání s Národní sportovní agenturou. Ta jednání s Národní sportovní agenturou budou pokračovat tak, že v okamžiku, když až teda po podpisu smlouvy, takže pokud podepíšeme smlouvu, což je jedna z těch podmínek, aby nám dali rozhodnutí o dotaci, o přidělení dotace, takže v okamžiku dají podepsanou smlouvu, doložíme zbylé financování arény a myslím si, že by to měly být ty základní věci, aby nám potom poslali rozhodnutí o přidělení dotace Národní sportovní agentura. Takže po podpisu smlouvy teda začneme intenzivně zase znova jednat, protože to je ta podmínka tam, že aby nám byla přidělena dotace, musíme mít podepsanou smlouvu s tím zhotovitelem. Děkuji. Já bych se spíš zeptal pana Petrova, protože vlastně ta příprava výstavby Horácké arény i ten tender vzhledem k tomu, že energetická krize, covid, válka na Ukrajině, tak to bylo neobyčejně těžké. Pane Beke, cítíte úlevu, že se nakonec to podařilo takhle vlastně zdárně dotáhnout až k výběru zhotovitele, teda pokud se nikdo neodvolá? No, já ještě úlevu necítím, myslím, že ještě dlouho ji cítit nebudu, ty překážky, které ještě před náma leží, tak prostě jsou a není to tak, že dneska jako můžeme zvednout ruce a říct, jako vyhráli jsme, to ještě tak jako není. Čeká nás taky samozřejmě velká intenzivní práce, to nebude asi úplně jako kafe s vrcholnými představiteli GEMA, ale bude to ta drobná práce se správcem stavby a s tím středním managementem a těma lidma, kteří povedou tu stavbu, a to je práce na optimalizaci těch věcí, tak aby se nám podařilo tu cenu 1,9 ideálně udržet po celou dobu výstavby, což je podle mě jako velký úkol, který nás čeká. Náznaky jsou, ať už od zhotovitele nebo od správce stavby nebo těch lidí, kteří se kolem toho pohybují, že to není úplně jako věc, která by byla nedosažitelná, ale bude muset opravdu proběhnout hodně práce na tom, aby se to povedlo. A ta práce se musí spustit okamžitě, nebo respektive někteří už na ní začali dělat, protože všem je nám jasný, že bez těch aktivních kroků a revize celého toho projektu je to nedosažitelné. Ten termín 26 měsíců na realizaci je velmi napnutý a i za cenu rizika a nákladů, který nesou už teď jednotliví účastníci, tak prostě ty práce v podstatě už probíhají.
ceny z výběrového řízení platí, nebo je potřeba je přepočítat na současnou cenovou hladinu? Ty ceny platí. My jsme samozřejmě měli výběrové řízení bez inflační doložky, takže ta firma ví, že prostě vysoutěžená cena je konečná v tuto chvíli. Já jsem to už někde říkal, jenom to možná doplním. My vlastně pro nás nějakou indikací bylo třeba i výběrové řízení na dodavatele stavby v Třebíči, který vlastně potvrdilo, že ta cena, kterou máme, tak je vlastně dobrá. Ano. Když jsem možná zeptala, prosím, vydělali se nějaký průzkumy podloží na tom stadionu, to už je hotový, tam už vás nemůže nic překvapit? Průzkumy se dělaly, překvapilo nás to, že tam není zamrzlá zemina, tak jak jsme si mysleli, nebo aspoň ty sondy zatím neodhalily. Ty průzkumy se dělaly zejména kvůli požadavkům na rozbor té zeminy, která se pak bude ukládat na deponii. A ty vyšly na očekávání dobře, takže to nás nepřekvapilo. Výsledky tady z těch průzkumů budou podkladem pro statiky. Předpokládám, že teď už to budou statici, asi zhotovitelé ve spolupráci s našimi projektanty, kteří budou se zabývat tím, jestli třeba ta zemina není únosnější, než se počítalo a nebude možný třeba i ty základové konstrukce už optimalizovat. Takže to je nějaká věc, která z toho může vyplynout jako pozitivní. Já jsem se ptal právě, jako, dá se předpokládat, že by to přineslo nějaké více práce nebo vyšší náklady, takže... Spíš doufáme v méně práce. Neobjevilo se tam nic, co by to mohlo prodražit, kdyby ta zemina byla třeba kontaminovaná nebo něco, tak by to obrovským způsobem v desítkách milionů zatížilo vlastně tu akci, což se zatím prostě neukázalo. Ono, všechno je to složitý, nic na tom projektu není jednoduchý, takže ta zemina se bude kontrolovat, momentě, kdy se bude ještě vykopávat, ale ten raster, který určil úřad národního zdraví, ne, Hofmann. No, to je jedno, laboratoř prostě, tak předpokládáme, že bylo stanoveno to tak, aby to bylo bezpečné a ten vzorek byl dostatečným způsobem vypovídající, takže věříme, že je to na dobré cestě. Tak pokud nejsou další otázky k aréně. Já ještě, ano. Můžu ještě. Ještě, teď se to netýká úplně toho času, ale týká se to toho, co by mělo následovat ještě před tím, než by se začalo demolovat, a to je určitě to, že vejdeme zase znova v kontakt s těmi obyvateli, kteří v okolí té arény žijí, pracují, a nebo tam funguje, jako jsou instituce, školy a podobně, a budeme s tou firmou, protože předpokládáme, že to bude subdodavatel pro to GEMO, která bude ty demolice provádět, tak budeme se bavit o tom, jak minimalizovat dopady z té demolice na fungování těch lidí a těch subjektů v okolí, což považujeme za velmi důležité. Stejně tak potom to GEMO samotné bude se bavit s těmi lidmi o tom, jak ty dopady z té výstavby jako takové eliminovat.